baráže proti Chomutovu výborně. V čase 2:16 otevřel skóre Jordan Pere. Ještě rychlejší branku pak hosté vstřelili po druhé přestávce. Po 22 sekundách dal svůj první barážový gól Petr Sýkora a Dynamo vedlo 3:1. To, v jaké pohodě Pardubice v baráži zatím hrají, ukázal pátým gólem hostů Tomáš Rolinek, který ve třetí části překonal Peterse efektní tečí. Pardubice vyhráli 5:1 a v baráži mají zatím plný počet bodů. Určitě to byl těžký zápas. Věděli jsme, že máme vlastně dva zápasy venku a že je potřeba udělat nějaký body a jsme ohromně rádi za to, že jsme tady bodovali. My dneska byli horším týmem celých 60 minut. Musíme dobře zregenerovat, poučit se a v pátek jedeme do Pardubice a musíme vyhrát.